Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbo, sejte vás u dalšího videa z hry Far Cry 4. No a v minulé epizodě jsme dokončili kampaň, neboli prostě hlavní příběh, a v téhle z té epizodě se vrhneme na DLCčka. Začneme DLCčkem Valley of the Yetis, neboli Údolí Yetiů, a to jsem ještě nikdy nehrál, takže jsem zvědavý, co to bude. A budeme potom pokračovat dalším DLCčkem Útěk z Durgeše, neboli Escape from Durgesh, jo, Escape from Durgesh. Ale teď začínáme teda Údolí Yetiů, což by teda mělo se odehrávat potom, co jsme se stali králem Kiratu. A uvidíme teda, co to bude, jak, a mělo by to jako úplně zakončovat ten příběh. Já vím, jak to skončí, vím, jak to probíhá, ale nikdy jsem to nehrál. Takže tak, a už to moc nepamatuju. Dáme to teda, dáme si, ano, dáme si prostě spustit. Spustit asi. Přepíšeme to. Ano. Údolí Yetiů teda. Uvidíme. Jsem opravdu zvědavý, jako co to bude. Jak to bude probíhat, jak to bude vypadat. Proto jsem ještě nikdy nehrál, jenom jsem to jako viděl na videích a tak. A uvidíme teda. Teď tady bude docela asi dlouhé načítání, protože to je jako kdyby začátek úplně novýho příběhu, že jo. Takže uvidíme. Nevím, kolik je tam... nevím, kolik je tam jako cutscene a takových věcí. To se teď asi dozvíme. Tak, ten teď zahynul. A my jsme teda dopadli někde tady, dobře. A tady už vidím kouř. Takže nějaký to stanoviště. A jsme teda v Údolí Yetiů. A já jsem... Počkat, tudy asi ne, co? Lékárnička, paráda. A mě by za... Kurva, on se zapálil, to je dement. Ale mě by... Já mám jenom 3 sloty... Aha, počkat. Tady nahoru, ne, tak já teď úplně nevím kudy, ale... Takže já se tady nějak zasekl. To nám to začíná. Tak počkej, já bych tady asi měl přeskočit. Aha. Teď se trošku lehko, že někam padám, protože to vypadalo dost divně. Ztracené údolí. OK, a jak jsme slyšeli, tak tady má být Yuma, že tady vyslala nějakou tu expedici. Já stále nejsem... Jo, mělo by to být už po konci Far Cry 4 jako takové. Tam je nějaký zvířátko. Do řiti. To není dobré. Tak, takticky. Easy. Nemůžu ji stáhnout? Škoda, nemůžu. Nemůžu asi. Počkat, tady jsem zahlídl někde, že je... Aha, tak tam nemůžu, tam dole ještě. Stáhneme teda tu pumu, já nevím, jestli se z toho něco bude dát jako vyrobit, ale stejně jako vždycky se to hodí. Když tak se to bude dát určitě prodat nebo něco. Nebo vlastně tady nepůjde dát, tady se nedá prodávat, pokud vím. Já si teď vůbec nepamatuju, jak to tady probíhá, nebo dá? Nevím, teď si vůbec nejsem jistý. Vůbec si nejsem jistý, uvidíme. A jo, tady se vlastně získávají zbraně tím způsobem, že se vždycky někam musíme dostat. A počkat, mě by zajímala jedna věc, dost důležitá. Ještě jednou se vrátím zpátky. Tam totiž bylo, že tam se někam můžu zaháknout a zajímalo by mě, jestli já mám hák nebo něco takového. No prostě, jestli mě tady nechali jenom tak prostě. Mám hák? Mám hák! Tak to já se tady spustím, mile rád.
Ale to si nemyslím, že mají domyšlený, tady tudy by se dalo krásně zdrhnout dolů, si myslím, že by to nějak se slidoval. No, ale tam mít nemáme, my máme jít zpátky, takže, ale jo, asi se tady dá teda něco nakoupit, už mám 30 000 dalších, tak dobré. Do začátku se takhle pokusím nasbírat co nejvíc věcí, protože to se určitě vyplatí. Dobře, dobře, už nějaký ty věci mám, dobře. A půjdeme teda dále. Půjdeme teda dále. A uvidíme, co nás tady čeká a nemine. Já vidím, že tam je někde truhla ze zbraní. Jo, aha, takhle z mých beden můžeme získat, jo, aha. Takže ty bedny jsou speciálně naznačené a tady si musíme teda normálně vyrobit věci. Obal na batoh na munici, to je bez debaty. To je tam dole. Dobře, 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 dobře. Aha, dobře, tak tady se nedá vůbec jít. To mě úplně nevyhovuje, ale co nadělám? Tady budou ti kultisti. Jumini kultisti. A uvidíme teda, co nás tady čeká a nemine. Já to tady teda oběhnu takticky. Tady se běhnu dolů. A uvidím teda, co dále. Paráda. Ne. To ne. Tady někde zalízal ten kultista, pokud vím. Jeden teda z nich. A tam bych se potřeba vrátit potom. Jenže toho medvěda teď nezabil. To je škoda, já bych potřeboval se k tomu medvědovi dostat nějak. Já už teď slyším zase nějaký. Who are these guys? They don't look like humans, man. Kultisti. Doufám, že netuší jo zatím. Tady se dá nějak asi vylézt nahoru. Jo, dá asi. Už jsem spetovaný z toho, ach jo. Pomaličku, ale jistě, tady je zbraň. Pomaličku, ale jistě. Tam jsou zase ti mnichové, nebo co to je? Tady je někde, tady já bych potřeboval se dostat nahoru, tam je toho docela dost. Už jsem to asi vymyslel, jak to udělám. Protože já zatím nemám zbraň, že jo. První vemu tohle, z druhýho vemu kudlou. Teda, prvního vemu kudlou, druhýho vemu házecím nožem. To bude asi nejlepší. Já nemám ten skill, tady se berou skill od znova. Asi jo, zjevně, počkat, ale to se mi nelíbí. Dovednosti. Tady se fakt berou skill od znova. Zrada! Já jsem myslel, že po něm normálně hodím nůž. Hodím po něm hovno. Nůž není. Tak, dobře. Tady ale stejně furt někdo mluví. Jak se mám dostat nahoru mimochodem? To mě docela teď zajímalo. To chce, abych šel zpátky z nějakého důvodu. Počkat, co to je za hloupost. Jo, aha, já jsem něco zapomněl vzít zjevně. Nevadí, no. Jo, takhle.
Tam jsem měl jít asi až potom, to tak vypadá, já jsem idiot. Pane bože! Like the pilot was taken away. Aha. Dobře, prej našeho pilota odvlekli nebo co? A já bych potřeboval, přesně tam bych potřeboval. A, výborně. To, já jsem měl první dostat do ruky zbraň. No, tak teprve jsem to začal hrát a už jsem to rozbil, protože jsem se nedíval po úkolech, ale byl jsem zaujatý vzhledem. Tak, kůže doula, takže krásně tady budeme mít na výrobu další věc. To je výborné, takže na batoh, ten se hodí. A tady jsme měli dostat zbraň podle všeho, co to je? No tak budu mít lepší ten luk, no! Ježíš, no. To až zase není taková výhra jako. Ale měl bych jít asi zabít toho medvěda. Není tady ještě něco? Kdybych takhle zproběhl. Tak jako narychlo. Kam se dostanu? Já to někoho slyším. Šmejdi, ale AJU, to je dement, on se nechá zabít. To je kokot. Ty, já jsem vůbec netušil, že tady jsou, oni tady před chvilkou vůbec nebyli. Co to bylo za zradu toto? Jsem vůbec nepobral, ale OK, takže počkat. Vůbec nic nevidím jako, děkuju ti, hro. Jo, už vidím, dobrý. No. Ale toto nám teda ukazuje dost důležitou věc, že se vrátíme první. Já se tam první pokusím vyšplhat na ty místa. Dá se tady vyšplhat, doufám ještě zpátky, jo. První se tam proskoumáme trošku víc tam tu horu. Už vím, kam mám jít. A už vím, co a jak. Teď jsem teda umřel docela blbě, jako. Jako docela hodně blbě. Tady se teda vrátím. A pokusím to tady nějak vymyslet. Protože kdybych se dostal nahoru pro tu zbraň, tak by to bylo parádní. Tady už jsou mrtví všichni, doufám. Měli by být. Tak, já to tady jenom rychle přeběhnu sem. Tady jsou další ty šaškárny. A teď teda... Tam bude ten medvěd, jasně. Jo, tady se leze nahoru, to jsem přesně potřeboval. Toto je ono. Počkat, co? Nebo není? Tady sere, jak furt tady někdo šeptá. No a proč jsem sem lezl? Taková jako zásadní od... Ale nevážně, proč jsem sem lezl? Proč jsem nelezl radši tam? Tam je můj cíl. Proč jsem lezl sem? Tam nic nemůžu. Počkat. To asi není... Ne, to jsem neměl udělat. Nevadí. Ale už vím, jak se dostat tady. Nebo to tak aspoň vypadá, že to vím. Tak to ještě asi nevím. Tam nechce vyskákat, hej, že by mě to zakázali. Tak jako, proč jsem se totiž dostával tam, počkat, tady se dá. Bych potřeba třeba sem. Nikam nemůžu tady, to je na nic. Ale no tak, to přece nějak musí jít, ne? Nebo to fakt nejde, protože tady tudy to jako... Tady to nikam... Já jsem dement! Už to vidím. Tyhle, 15 minut uběhlo. DLCčka, já jsem ještě nedokončil ani ten začátek. Tady to asi budu trošku více natahovat, tady ty videa. Než jen na těch, ne na těch 35 minut. Už jsme doma. Výborně. To je nějaká slabá zbraň, ale tak aspoň něco, no. Alespoň toto. Teď ty dělalo potřeba ještě nahoru. To už jako už nejde jako doopravdy. Potřeba ještě tady sem. A to nějak musí jít. Ale počkat, můžu něco vyrobit, tak to vyrobíme. Vůbec nevím co. Peněženku, tak peněženku bohužel. Ta nejméně důležitá věc.
Počkej, já bych potřeboval ještě výš jako. To už ale asi nepůjde. Počkat? Ne, to je použít lano. Ne. No, jdeme. Už na to seru. Už jako vyrazíme. Bych potřeboval nějak tam, jenže kašlu na to. Jdeme. Sice by se mi ty kůže do začátku hodili. Ale co nadělám? Teď ještě půjdeme zabít medvěda. Počkat, co? Jo, ha. Tudy nepůjdeme zabít medvěda. Tady jsem vyšel trošku někde jinde. Mám takový pocit. Potřebuji tady tudy vyjít. Tak a tady by měl být ten medvěd. Ne, aha, on ještě trošku dál, medvěd. A tentokrát vidím i ty kultisty. Kam to jako zalítlo, halo? Tyve, to bylo docela jako těsný. Běž. Běž! To je dement! Nemám nějakou výbušninu. To on sebe zabije těžko. To bude na dlouho. Ale ten medvěd neví. Já ho ubiju. No, přestanu střetaj tím. Toto asi reálně jako bolí, jo? Konečně mrtvej, tak to hodně zabolelo. Takže medvěda jsme taky už vyřešili. Trošku nám to trvalo, ale nakonec jsem se už tady začínám orientovat. Takže dobré. A tady jsem měl najít kůži. Hovno. Počkat. Ale... No tak, ale to hodně počkat. Že bych to konečně našel. Jak se dostat tam do toho místa? To vypadá docela hodně nadějně. Jo. Vypadá to, že tam jsme. Ukáž. Jo. Jako pohráli si s tím hezky, to se jim musí nechat. Opravdu to tady jde projít skrz naskrz. Konečně. Jsem tady. Tak, podíváme se, co si všechno můžeme vyrobit teď. Pouzdro na zbraně. Pouzdro na těžkou munici. To je dost důležité oboje je docela důležité. Teď to tady nějak se dostat dolů. Ideálně se u toho nezabít. Teď vyběhnout. Tady to úplně děsí, tady to jejich šeptání. Teď vyběhneme. Dostaneme se dolů, tam se bereme tu další zbraň, která tam je. Jo, aha. Špatný východ zjevně. Tady by měl být ještě jeden, ne? Nebo ne? Já doufám, že jo, protože jinak nevím, jak se tam dostat. Jo, je tady ještě ten druhý, paráda. Tak, tady je ten druhý východ. To se takový trochu jsem zajistil, jako neznám to DLCčko, takže tady se budu hodně ztrácet a bude to třeba na dost epizodek, si myslím, protože já fakt jako neznám, nevím, neumím, neznám. Tak, tady to se dostaneme dolů, se skáčeme to. Tady jsme už byli teda. A tam máme, jo, tam mám vlastně ten luk. A tady máme nějaký další kůže, to je fajn jako. Jestli to dokonce půjde i nadále, tak jsme na tom docela poměrně hezky. Nebo na tom minimálně budeme za chvilku hodně hezky. Jo, to je až tady, já si říkám. Tak, co nám teda dali? Výroba. Jo, douly. Tak, máme teda všechno, co snad můžeme mít v tuhle chvíli, co jsem hodně rád za to. Se ne vždycky podaří. Máme mini.
další dost důležitá věc. Je, můžeme odpalovat totiž teď. Což je jako hodně důležitý odpálit. A vlastně my jsme, toto jsem jako teda absolvoval navíc, tamto, jak tu je v té jeskyni. Tak vypadá, protože jsem tam vůbec nemusel chodit, to tak vypadá jako. Tak, a tady to už ale asi bude ostrý. Tady to už asi bude hodně ostrý. Oni po čem střílí, jo. Co to je? Ta věc dostala Harryho, můj bože. Roztrhala ho na kusy. Můj dědeček říkal mi, že stvůry neexistují. Slíbil mi to, přísahal Bohu, že si pro mě nic nepřijde. On mýlil se. Hrozně moc se mýlil. Ajajajajaj, to nám to pěkně začíná. Tyjo, to je paráda, už to mám strašně moc. Toto nám ale jako, to se mi úplně nelíbí jako. A tady ani nemůžu. Aha, dobr. To není dobré. Chtěl jsem říct, aha, dobré. Ale toto rozhodně není dobré. Neva, jo, to má jako, o, zbraň další. OK. OK. Toto není dobré. The smoke is coming from near that radio antenna. Maybe that's where they took the pilot. Aha. Pokračuj k vysílači. Jdem pokračovat k vysílači. Nebudu zkoušet, jestli mám lítající oblek, ani to mě ani nenápadne něco takového udělat. Tak, pokračujeme. Krásně tady dolů. Jsem měl trošku strach, že se tady rozsekám. Naštěstí se nic nestalo. Tak. No a teď jsem teda zvědavej, tam se to dal normálně sejít, já jsem idiot. Tam vypadá, že něco bude, takže půjdeme, tady se slidujeme, teda slezeme. No a jsem teda zvědavej, jak to zatím půjde teda. Zatím to vypadá nahodějně, už jsme se tam odsaď vymotali. I když já to udělal tak 10x delší, než to mělo být. Ale to vůbec ničemu nevadí, protože jako jestli takhle spolu krásně dál, tak mám už teď docela dost zbraní jako. Ono se to nezdá. Tady ještě mám další kůže. Takže já už jako do toho, k tomu vysílači přijdu poměrně dobře vyzbrojen. Kůže doula. Tak to jsem si moc nepomohl. To jsem si opravdu jako moc nepomohl. Tady vyšplhávám zase nahoru. A pomaličku, ale jistě se blížíme k vysílači. Jsem opravdu zvědavý, co tam všechno nalezneme. Tak ale lez tam, dobrý, už tam lezl. Tak. Podívám se jenom takhle narychlo. To se hodí, to je fajn, to je fajn. Tak. Jsem úplně nechtěl, chtěl jsem spíš střílet lukem. Kde mám luk? Já ho mám na dvojce. Na trojce, dobře. Zásah to tak vypadá. Já můžu vyrobit ještě něco, jak vidím, ale první udělám tohle. Pokračuj k vysílači, jasně, jasně, budu hned pokračovat. Tady máme zelený list. Tak, a já se podívám teda, co můžeme teď ještě vyrobit. Já jsem ho nevyrobil, ten obal na jiněk, co ještě můžu? Mám na, jo, toto bych potřeboval. To by se mi hodilo, potřebuji ještě to druhý zvířátko. A pouštíte oblast mise, what the fuck? Co to je, to melou? A toto netrefím tak jednoduše zase. Ono to nebude běžet většině, si myslím.
Paráda, skoro jsem to. Takže, to mi dá batoh na munici. Jako, ještě jsem ani nezačal a už jsem na tom poměrně hodně dobře. Tam se ještě nebudu přiblížovat, to až potom. Se podívám, jestli třeba není ještě něco tady. A nevypadá. Tady je zbraň. Já se pak omlouvám, že takhle zdržuju, ale to se všechno může hodit, jako. Ale tam je docela hodně dobrá zbraň. Toto je hodně dobrá zbraň. Jako až extrémně dobrá zbraň. Já si to hodím na jedničku. Tak, hned se vrátím teda. Já jsem věděl, že se mi to vyplatí. Pé, tady s tím už budu killit trošku lépe, jako. To je MP28, ne? Myslím, že jo. Nejsem si tím úplně jistý, ale myslím, že ano. Tady máme list zase, zelený. Vyrobíme injekce. Ano, máme teda 4 injekce. Tady dostaneme zase nějaký ty věci. Počká, kde... Co s tím si můžou políbit prdel? Číslo 1. Tady máme všelijaký ty denníky. Pochod do údolí byl vyčerpávající, jsme unavený, ale zároveň nadšený. Na dně jezírka v jedné jeskyni jsme našli velice zajímavou látku. Připravuji nějaké testy a nemohu se dočkat, až tu látku podrobněji prozkoumám. Dobře, takže tady to asi fakt jako bude mít i nějaký svůj speciál. Počkej, já jenom udělám. Kde to? Já to jenom udělám, ať mi to tady zhasne. A vemu si to zpátky. A my musíme teda teď dobít vysílač. Optimální bude ten luk asi. Tady máme ty kultisty všude. Těch tady je, no moc ne, právě že. Mohlo by to být mnohem horší. Mají ale i poplach, šmejdi. Přejde jako stanoviště, jo? Aha, dobře. To mě zajímalo, z těch vysílačů tady bude víc. Ale je tady docela dost. Jak much jich tady je nakonec teda. Oni mají i sofistikované vybavení, tady ti kultisti. Jsem nečekal. Nenápadně. Já teď moc nemluvím, já soustředím jak svině. To já mám málo života, já se s nima nechci dostat do potičky. To by totiž se mnou dopadlo asi špatně, kdybych se s nima dostal do nějakého. Tak co? Parádní! Vítězství! Povedlo se to. Vysílač. Vysílač je... Jo, takže to je mým táborem. Takže když budeme dokončovat určité úkoly, nepovinné úkoly v údolí, dostanete možnost vylepšit jeho obranu. V táboře najdete skříň se zbraněmi. Jo, takže tady se nám budou ukládat teda ty zbraně. Dobře, dobře, dobře. Tady má být prej někde... Zase nějaký ty kůže, ale nikde tady nejsou. Že by byli vevnitř? Asi jo, nejspíše. Nejspíš budou vevnitř. Jdem dovnitř. Vyzkoušejte rádio a přivolejte pomoc. Brokovnice. Pěkné, pěkné. Pěkné. Na toto zatím kašleme. Počkat, tak to ne, že by to ne... Jo, tady to je. Vepřová kůže. To k ničemu nepotřebujeme, myslím. Ano, máme tady spoustu nových zbraní, se nám odemklo. Prodat.
Rychle prodat. Doplnit munici nás stojí teda peníze, jasně. A co máme teda? Jo, tady to tam můžeme vylepšovat. A to stojí prachy? Všechno? Ne. Ne, nestojí. Aha, dobře. Tady toto koupit. Jo, to stojí peníze normálně. Pistole. Aha, aha. Hele, jako... Já už jsem teď jako vybavený poměrně dobře, jak se na to dívám. Neříkej, dali mi i to, i ty DLCčkový zbraně a tak, ne, ty mě nedali. To je škoda. Kdyby mi dali i ty DLCčkový zbraně, které, počkej, oni mě dali, to jsou idioti. Oni mi dali, proč mi dali toto? To jsem ještě neměl najít, ale jako tak to je hotovo pro ně. Já mám všechno, vezmu kulomet. Vemu si kulomet, ano, vemu si toto. A je to. A můžu jít killit prostě, můžu čeno pobít, co tady najdu, jako totálně všechno prostě můžu jít zabít. Počkat, ale když jsme u toho. Jo. Jedna důležitá věc. Mě teď napadla. Pistole. Tady se dá přidělat tlumič, že? Tak, tím pádem nebudu potřebovat tohle, tam můžu si tam hodit třeba nějakou šílenou brokovnici. Třeba tu slonobíku. No, právě jsem vyhrál. Tak, dohrál jsem hru dle mého. Ti nemají žádnou šanci. My name is AJ. We crashed in the mountains north of Karat. The pilot's wounded. I don't know how bad. We need some help. Okay, AJ. We are nearby and we will send someone to help. Tell me where you are. I'm in some sort of radio relay station. Okay, listen. There is a storm coming. Just stay put for now and we will come for you as soon as we can. Okay, we'll do. Dobře. Just stay right here, huh? Not like I'm a sitting duck or anything. Ztracené v údolí. Dobře, takže co teď? O kurva. O kurva. Útok jedna, odkaď? Severu? A co já vím, kde je sever, ty vole, počkat, stop. Kde je mohlo být sever, tak počkat. Sever bude asi tady to, ne? Nebo toto? Nebo toto? Já vůbec nevím, kde jsem. Co je ten sever? Sever je tam. Ale já jsem na tom moc dobře jako s tím kulometem. To je všechno? A už jdou další. No pojďte, pojďte, já mám kulomet jako. Kurva, s tím se nepočítalo. Jako já, ono je tady ta špatná viditelnost, ale furt něco vidím. Přebijeme si narychlo, on tam už je další. To je svině. Tady ten má luk, hajzl. Jsem si všiml, že oni jako nepoužívají luk v podstatě. Vlna 2, takže toto byl sever. Takže jich je tady. Dobře. A odkaď? Jich, sever nebo co bude? Počkej, není to označený náhodou tady tím? Ono je to dost možná jako... Jo, ono to bylo označený tady tím jako. Já si myslím, že to bude útok tady. Jo, je to tady. Pojďme, pojďme. Ubraňte vysílač. No bráním ho a nikdo nechodí. Se potom brání jedna báseň jako... A, tady je. Oni jako já je zabiju dřív, než si mě vůbec všimnou, jako... Kdybych měl reálně jenom třeba tu zbraň za ty Uplay body, což je tu, kterou jsem si vylepšoval, dával jsem jí tlumič a takové věci, tak by to reálně mohlo být i těžký, ale s tím kulometem...
Kurva, to jsem neměl dělat takhle. Ajaj, čokl běží. O, už si mě všimli, to je doslova zázrak. Au. Já je vůbec nevidím. Tady je šmejt. Kurňa, toto už, ne, toto už mě bolí. Ty, kde tam jsou ti šmejdi? A. Ah. Ale, skloň ten kulomet, ty šašo. Tak. Tak to bylo všechno. Chabé. Chabé. První noc? Počkej, jich bude vlastně víc, že? Těch nocí. Jo, takhle. Tak co mi sdělí teď, by mě zajímalo. Ochodní nová vylepšení pro, jasně, takže se mi odemkla nová vylepšení. Dobře. Jak se chtěl Již 9 bodů mám. Tak rychle. Tak už se nebojím ničeho. Tady s tím přežiju absolutně všechno. 6 slotů života a tady prej, co si je? Jo, aha. Co to znamená? Počkat, než na to kliknu, aby to nezaplo třeba druhou noc. Počkej, to pokrok, výroba, pokrok. Mise s relikví. Aha, dobře, takže to jsou nějaké, to jsou. A vylepšovací úkoly. Jo, takhle. Já si myslím, že bychom tady mohli ze začátku trošku projít. Že to by jako bylo optimální. První se ale podíváme. Na tohle sto. Za druhé se podíváme, to stojí jenom peníze. A nějaké věci třeba vůbec nemůžu, nějaké mám úplně uzámknuté. Tyto tady jsou dvě posti na severu, to vypadá dobře. To vypadá hodně dobře, ale nemůžu to koupit, protože... Ne, proč to nemůžu koupit? Já to můžu koupit? Aha. To bych mohl koupit. To je docela dlouhé. A mini. Minové pole bys taky mohl koupit. Čeno bych si mohl koupit. Mně by se toho hodilo jako... Tak. My teda teď asi vyrazíme tady k téhle z té misi nejbližší. Nevím, co mi to dá vůbec, ale bylo by fajn se tam asi podívat. Jasně. Jasně, nesedím tam na tom poprvé. Hlavní hru mám dokončenou přece. Sakra. To ale je divný, jak kde tady tohle to vzali. Vlastně oni to jsou... Já nevím, jak... Jsou ty Yumini, že? Tady tohle to kultisti. Oni tady všude tak nějak jsou. Já se o ně nebudu moc zajímat. Tak, teď uděláme tohle to. Jo, aha, tady se to teprve veme asi. Co mi to dá? Takže uno... Zápalné opevnění. Zdarma mi to dá. Aha, vylepšovací úkol, dobře. Jež já se zapálil, to je dement. Počkat, ale tady je zbraň. On se zapálil, já se toho poseru. O, ale to je FAMAS, nebo nějak tak se to jmenuje. To je výhodná zbraň. Tak já to jenom udělám takhle. Jenže já mám ten kulomet, já nepotřebuji. A tady mám ještě na kůže. Kdy měl ještě A, že by třetí slot? A, škoda. Nevadí, no. Počkat, tady mám někde to auto. Jsem si tady zanechal. Počkat, ještě něco můžu vyrobit. Aha, ještě jednu peněženku můžu mít. No tak dobré. Takže já zase zpátky zaběhnu pro tady tohle sto. A tady nahoru teda, já nevím vůbec, co budem dělat, já jsem to moc nepročetl. Já jsem se jenom podíval, že je tam něco zadarmo, tak jsem to prostě musel vzít. A teď teda uvidíme, co tam přesně bude zadarmo. To bylo rychlý. Jo, aha, oni zabíjeli ptáka, jakýsi ho. Aha, dobře, tak to nebude jen tak. Toto nebude jen tak. Tady se nedá jít, sakra.
kurva. To mi nevyšlo podle plánu, já hlavně nevidím ty nějaký. Kurva, tam je ještě ostřelovač. Kurva! To není dobrá zbraň. Nebo ona to je docela... Oni ale vydrží, jo. Ona to je poměrně dobrá zbraň, ale vydrží, jo, prostě. A to je, oč tu běží. No. Tady tak. Tady tak. Tady vidím další kůže, tady těch kůží je hodně, takže já to vemu. Za začátku, než budeme chodit na jakékoliv mise, by bylo totiž fajn se jako vybavit. Jo, ať to fakt jako můžeme míst hodně. Takže i v příští epizodě budeme dělat především tady tyhle ty věci. A až potom se vrhneme na reálně něco jako nějaký ty mise. Bych řekl, že to tak bude asi Ale toto, to se hodí. Toto se opravdu hodí. To si třeba jen tak vemu teď. Oni nás určitě budou honit, protože to je DLCčko, tak to určitě najdete na... Tak. Tak, paráda a jedem. Jsem si tady dobře zaparkoval to auto. A rovnou jsem se s tím i zasekl, tak to je paráda, jsem fakt genius. Oni mě asi tady dělali s tím měli chytit, jak jsem to pochopil. Tady chodí o obchodníci taky. To je docela silný jako. Já jsem to v základní hře nepoužil. A ono to není tak slabý, jak jsem si myslel. Ale toto asi nebude moc těžký, jako já už jsem doma. A tady je kůže prej. Jsem si... Potom to... V příští epizodě ten svět budem procházet pořádně, tak. Tak, paráda. Půjdeme dovnitř a asi ukončíme epizodku tady. Jasně. Takže, co tady máme? Jo, to už máme teda toto. A teď by to chtělo, vlastně to bude všechno, já to všechno asi budu moc získat zadarmo, že? Tak to počkat, to nic nebudu kupovat tady odsaď, radši ne. A zpátky si počkat, co tam, jo vlastně, tam byly ty nové zbraně ukázané, dáme si zpátky tohle sto. Tady tak. No a v příští epizodce, já bych to tady teda ukončil, no ještě než to ukončím, a na to už můžeme udělat taky v příští epizodce. V příští epizodce kašleme na nějaké naše kámoše, jak nebo toho pilota, prostě na toho kašleme a půjdeme udělat tady tyhle ty tři šaškárny. Tyhle ty tři věci půjdeme udělat až, nebo třeba tady to, prostě půjdeme projít ten svět, vezmeme si něco a budeme objevovat tady ten svět. Potom až možná půjdeme udělat hlavní misi, protože mě se moc nechce jako tam chodit dělat ty hlavní mise. Tady vidím, že máme zbraně, to se by mohlo sebrat. No to je jedno, nebudeme to teď řešit. A tady vidím, že máme nějakou kůži. Dobře. Nebudeme to teď řešit. Všechno až v příští epizodě. Takže tak, já bych to tady ukončil. Já jsem rád za sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář. No a u dalšího videa, čus.